Dobrý den, vážení diváci naší kulinářské akademie. V tomto triku si připravíme citronová kolečka. Pustíme se do toho. Jako první si musíme připravit těsto. Tady to je poměrně takové komplexní a relativně náročné cukroví. Ne to, že by to všechno bylo tak těžké udělat, ale abychom získali to jedno kolečko, tak toho musíme hodně vyrobit. Mouka, moučkový cukr, změklé máslo. Podle hesla másle není nikdy dost. A čerstvou vanilku. Vanilkový lusk si rozpůlíme, to už jsme si mnohokrát ukazovali v našich receptech. A tupou stranou nože vyndám tu dužinu. Jsou to vlastně semínka z toho lusku, kde je hodně aroma. A podle toho taky vždycky poznáme, jestli do cukroví nebo jiných pokrmů, omáčky, zmrzliny, byla použitá pravá vanilka. Tady ten lusk samozřejmě, ten zbytek nevyhazuju, dám si ho do dozy s cukrem a získám pravý vanilkový cukr. Všechny suroviny dobře promíchám. Hotové kompaktní těsto zabalíme do potravinářské folie a necháme v ledničce do druhého dne odpočinout. Jak můžete vidět, já už tady mám před sebou odleželé těsto, vždycky si dělám takovou cihličku, abych potom, až ho budu rozvalovat, tak nemusel rozvalovat třeba nějakou kouli nebo šišku. Takhle vám to bude vždycky o hodně líp. Já to těsto pomoučním a za pomoci pečícího papíru, což je taková fajn finta, aby se mi těsto nelepilo na váleček, tak si těsto vyválím. Když máte těsto z lednice, tak je dobré si ho vyndat vždycky alespoň třeba takových 15-20 minut dopředu, aby lehce změklo. Bude se vám s ním líp pracovat. Těsto je velice křehké, nemáme tam žádná vejce. Takhle zhruba by to mohlo vypadat. A já za pomoci klasického vypichovátka budu vypichovat kolečka. Jednotlivá kolečka předávám na pečící plech s pečícím papírem a takhle připravená kolečka pečeme v předehřáté troubě 170 stupňů 8 až 10 minut. Na zdobení našich citronových koleček si uděláme vločky z marcipánu. Já tady mám marcipán, ten si vyválím do tenka. Když válíme marcipán, tak používáme moučkový cukr anebo třeba škrob. Záleží na tom, s čím se vám líp pracuje. Potřebujeme hodně tenký plát. Takhle by to mohlo fungovat. Já tady mám takové tvořítko na ty vločky, nebo malou raznici. Vypíchnu, začistím. A opatrně vyjmu. Trošku víc práce, ale v tom výsledku se to určitě vyplatí. Když mám připravené vločky, tak můžu začít lepit kolečka. Pečená a vychladlá kolečka plníme citronovým krémem. Je to přesně ten, jehož recept najdete v naší kulinářské akademii. Slepíme. A protože v tom těstě žádný citron nebyl, tak samozřejmě ta citronová kolečka dostanou tu chuť díky tomu krému. Takto připravená kolečka ještě namočíme polevě z bílé čokolády, což je v podstatě bílá čokoláda rozmíchaná se stuženým tukem. Na takto připravená kolečka, ještě než zatuhne ta poleva, tak umístíme naše vločky. No tak podívejte se na to. Teď už to opravdu začínají být ty pravé Vánoce. Poslední vločka. A aby toho nebylo málo, tak já tady mám ještě přímo z Lidlu koupen stříbrn spray. Takové speciální efekty tady nemýváme často. Pokud byste neměli tento spray, ten pudr se dá koupit i v dóze a potom ho jednoduše nanesete štětečkem. Máme tady krásné citronové postříbřené cukroví. Já budu moc rád, když citronová kolečka vyzkoušíte a dejte mi třeba do komentářů vědět, jak se vám povedly. Mějte se krásně a přeju vám krásné Vánoce.
Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.